Dobrý den, vítám vás všechny na dnešní tiskové konferenci na konferenci Trigon, na kterém představíme akci s názvem 3D poezie. A vítám tady majitelku a šéfredaktorku nakladatelství Trigon, Zuzanu Zadrobílkovou. Dobrý den. Dále redaktorku a spisovatelku Boženu Správcovou. Dobrý den. A astrologa Pavla Turnovského. Dobrý večer. Tak my vám nejdřív představíme program akce a potom bude prostor na novinářské dotazy. Prosím. Takže 3D poezie, to bude vlastně takový minifestival o třech březnových večerech, které budou následovat těsně za sebou. Bude to středa, čtvrtek, pátek. A princip bude ten, že vždycky bude hlavní host toho večera, který si zvolí svého dalšího hosta podle vlastního uvážení. A budou mít ještě u sebe hudebnici, která předvede nějakou poezii zpívanou. Budou to tady tři večery, na každém večeru budou tři básníci a poezie tam bude představena ve své výšce, šířce i hloubce, čili to máme hned 27. Na té dnešní akci tedy odtajňujeme už kompletní program, zatímco dosud jsme měli pouze jenom jména těch hlavních hostů, tak dnes už tady máte už rozdáno, už máme kompletní program, kde je všech těch 9 jmen. Jinak ještě s prostředním programu, nebo té akce celé, bude to, že budeme účastníkům losovat knihy z produkce nakladatelství Trigon, abychom je motivovali k návštěvě ještě. Tak tím máme tedy program v tuto chvíli odtajněný, naši hosté už ho drží v ruce a naši diváci ho najdou v popisku videa. Já jenom připomenu, že akce se koná od 20. do 22. března, vždy od 19 hodin. A teď už prosím novinářské dotazy. Prosím. Petr Svoboda, server Správno. Čeho 27, paní Správcová? 27 dimenzí. Tak další dotaz, ano. Kulturní revizmar Zdenka Samevová. Dobrý den, já bych měla dotaz k dramaturgii toho minifestivalu. Proč právě Michal Jareš, Ludvík Běťák a Lubor Kasel? Je to z toho důvodu, že u vás vydali poezii v Trigonu? Nebo... Ale už je to přece jenom před nějakou dobou. No, my jsme si právě řekli, že ti, kteří vydali poezii nedávno, to znamená, jsou to novinky, tak ti se do veřejného prostoru dostanou nějak samovolně, bez naší pomoci, snadněji. A proto jsme sáhli poněkud hlouběji do hlubin času. Další dotaz, prosím. Ano. Dobrý den, Žena Art, Adela Ledová. Také mám dotaz k dramaturgii. Doposud ve vaší edici Rubín je jedna žena básnířka. To je tristně málo. A hostem vašich večerů jsou ženy, ovšem musí zpívat. Co mi k tomu řeknete? Tak to je možná spíš otázka tady na kolegyni Boženu Správcovou, která edici Rubín od roku 2011 vede. Nevím dál. Další dotazy, prosím. Ano? Tady Metaforum, Lenka Součková. Řekli jste, nebo takhle, zajímalo by mě, budete ten váš festival nějak periodicky opakovat? Můžeme se těšit na další ročníky? Tak kolegyně z práce říká, že ano. Děkuji. Další dotaz? Ano, prosím. Krásný den, Světlana Lásková, TV Víla. Vy jste vybrali vlastně období jarní rovnodennosti. A mě by ze srdce zajímalo, jestli je vlastně toto období nějak příznivěji nakloněno nejenom psaní, ale třeba i vnímání poezie. No to dá rozum, paninko. Při jarní rovnodennosti je slunce v konjunkci s Neptunem, čili je to čas na lyriku. A při podzimní rovnodennosti je slunce v opozici na Neptuna, čili je to čas pro tvorbu epiky. Děkuji. Děkuji, poprosím ještě další dotazy. Ano. Dobrý den, Janina Zmijová, Tautologie dnes. Prosím vás, ty tituly, o které se bude losovat. Tak ty samozřejmě prozrazovat nebudeme, protože pak by to nebylo žádné překvapení, to se nehněvejte. A nemůže dojít k nějakým podvodům? K podvodům?
Když jako, prozradíte tituly. Ne, rozhodně nemůže. To. Ne. Tak máme tady ještě další. Tak já v tuto chvíli poprosím poslední dotaz, jestli nějaký ještě je. Ano. Petr Svoboda, server Správno. Mně jenom nejde do hlavy, proč tady točíme takovou šaškárnu, když jste mohli svolat úplně normální tiskovou konferenci. No, to je výborný dotaz. Za ten vám děkuji, pane Svobodo. My jsme si to taky říkali, že bychom měli svolat normální tiskovku, ale pak jsme si představili, kdo by přišel a co by o tom napsal. Tak jsme si řekli, že ty chlebíčky raději sníme sami s kamarády a tuhle tu zprávu pošleme do světa méně ortodoxní cestou. Tak pokud už nejsou další dotazy, tak já poděkuji všem novinářům, že přišli, děkuji všem zástupcům nakladatelství Trigon, děkuji i vám divákům a těšíme se na vás na akci 3D poezie 20. a 22. března od 19 hodin v Café Liberál. Děkujeme. Já jsem tam pozvali. Jsme tam mohli zakouknout.